No to už je, prosím tě. Bojím tě z Vršovic. Tohle to zpívá Spartan, vole. Bohem tě z Vršovic, vole. Bojím tě a To bude. jo, to je nekonečná, vole. My jsme si všude. A zeleno-bílý koně, vole. Zeleno-bílý, to se nám líbí. A já Budeš spát. Ale on už leží. Já jsem u toho. držu. Drž hubu, ty vole. Display. Vzala jsme u Cerka doma, tak je přijďte tamhle do postele. To zlá. To zlá. Jo? Tak doraž. To chceš vykouřit nebo co, ty vole? Dostat ho do postele, to je Jak nápad. se sem dostaneš, ale musím dát do postele. Cárku, Nebo to je spíš v obyváku, ale... Sám. Tybele, pozdrav Teresku. Ahoj, Čau. kočíčko, jo. A jsme na humna. Pojďme na sračky. Na sračky, to je vůle má. Termen. A když jsem na sračky, tak to nejsem já. Hej, na sračky, Už spí. na sračky, to je vůle má. Budeš spát? A když jsem na sračky, tak to nejsem já. Víš Co si to? pozoruješ, ty vole? Počkej, já ti to zítra pustím. Oh, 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 la la la, la la la, la David nemáš Michal David nemáš Nikdy tak nebylo, nikdy tak nesmí být, Počkej, poslouchej. aby jsme v klubíně Co dělá úvod? nemohli zvítězit. Co? Já nevím, proč si přišla. Radí se pereme. Roberce, Že prober. Na ostatní manšafty vysoce sereme. pojď do postele. A nebo budeš spát. Ne, nechou bejt, tady normálně spát. Hele, poslouchej. Hele, už si vařil to kafe? Seděla u vody, jako bylo prdele. Ježiš, to nespívej, tohle. To zpívala matka, když jsem řídil, to úplně nesnášet byl. Dobrou noc, neauchlý rezent a musím vložit. Nech ho spát tady, ať Tak o něj nech fotr spát zakopne. Hop. Hop, to. To nemá cenu jako, ale ten prostě s ním nehneš. Fotr, ten jako přijde, vole. Zakopne od něj. A stane se sebevražda. Jsem mu netriko. Asi vraždu. Tak pojď, vole. Pojď, vole, dál. Budeš spát? Spí tady, vole. Asi. Hej, dobrou. No. Kokot, ty vole. Ale chápeš to? Ne. Ty vole, že mi se tady vaříme kafe. A už ho máš uvařený? Ten debil se tady válí a pak jako přijdu policajti řeknou. A co jako tak policajti? dobrý den, vole. Na co policajti? Už máš uvařený to kafe? Sedí. Máš uvařený to kafe už? No mám. No tak ty vole, už to dalej? Ty mi řekl, co máš s tím dělat. No Nic. nic, jako tady. Chápeš, Nebo že spát? v hospodě. Tak jako Tam se lehne, ty úplně na sníh, úplně to. Na keřišti. Spadne jako do kubky sněhu. Vrátí se a řekne. No, tak jsem tady, no. No, tak to- jako, až já se jako učí, který kluček který. A to je cárek. A si dáme tu kafe, máš už ho zalitý. No, šuj.
Ty vlivo. To je moje kafe. No jasně, úplně Já neud. jdu domů. Cár. To si kafe. Cárku. Ne, Spí. ale já byl. Tak zdar. Pak pozvu spát.